Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to video na unboxing Zoppo Color S5. Takže tady zatím můžu ukázat. To asi mě se zaostří. Asi se to možná se to nezaostří. Ale píšu tam. Má to Android Zoppo ZUI. Pak tady 8 megapixelů zadní kamera a přední kamera je 2 megapixely 2500 mAh hodin 5 palců 1 GB RAM a 8 GB interní paměti dvojitá simka a SD karta je tam maximálně na 64 GB. Pak senzory gravitace, asi vzdálenost nebo distance, light, e-kompas a accelerometer. Pak tady je napsaný Zoppo 351, nevím, jestli to vidět. Takhle vypadá krabička. 4G LTE, je to ještě. No a teďka na samotný obsah krabičky. Tady máme asi příjemně nějaký návod, základní funkce. Pak tady máme záruční list. Tady potom máme velký Zoppo krabička. To je nějaká brožurka. No, že je to asi dobrý. Tady někdo ukazuje. Pak tady máme už samotný mobil, ale ještě se podíváme do vnitřku krabičky. Do toho dovnitř. To nejde, jak se to dělá. No takhle. No teď mi to vyskočilo mi to. Tak, tady máme Zoppo Color S5 nebo E5. Máme návod. No potom tady máme USB kamera, asi tak nějaký warranty, asi záruční list, nevím. Pak sluchátka a samostatnou nabíječku. Poté zde máme na baterku a poté už samostatný mobil. Takže můžeme se podívat na mobil. Je lehký, váží docela málo. Oproti tomuhle mobilu, já ho hned přinesu. Oproti tomuhle mobilu je to mnohem lehčí. A tady máme tlačítka. Tady máme tlačítka, volme plus a minus. Vypínání. Pak tady máme na sluchátka. USB kabel. Na USB kabel a mikrofon. Poté tady je zadní kamera a blesk. A tady značka výrobce. Tady je přední kamera. A přední kamera a ten taky ten reproduktor. A tady ten reproduktor. Pak vnitřek mobilu. Vypadá takto. Tady jsou na dvě SIM karty. Jsou na dvě SIM karty, pak tady ta kamera. Tady je SD karta. A můžeme do toho vložit nabíječku ještě. Tady ten USB. Tak zkusíme do toho baterku, ne nabíječku, baterku. Tak zkusíme. Tak oproti tomuhle, když mobilu, je to mnohem větší, protože to má 3,7 palce. Zkusíme to zapnout. Schválně se to nabitý. A ano, funguje nám to. Už nám to spouští. Docela zvláštní boot animace, asi tohle odlepíme.
Tohle je taková ta ochranná folie, kde je napsaný, co tam je, jako takový tamto. Tak, jak vidíme, Android 5.0, Lollipop, to asi není pořádně vidět takhle, teda tak, a už tady máme normálně menu, jakoby už to uvolní menu, přeskočit. No a já to asi střihnu a ukážu vám, jak vypadá vnitřek. Přesně vevnitř to vypadá. Tak, nyní mám zaplý mobil a tady už je samotné menu. To je to ZOPO UI a jsou tam hezké ikony. Má to normálně Android 5.1. Nevím, jestli jsem to už říkal. Ale on to asi není moc vidět. Zkusím takhle. Pak Android 5.1. Lollipop. Normálně. No a obrazovka zamykací obyčejná. Normálně takhle. Já to nebudu ukazovat. Jsem si to nastavil, tak prý. No a jinak tady máme třeba, má to dvě simky teda, takže tady se dá nastavit. A jinak třeba moment, jinak tady má aktualizace systému. Žádná. No takže to je asi tak všechno. Já se s váma loučím a zatím čus.